I v roce 2024 společnost MM Reality získala velmi významné ocenění, nejdůvěryhodnější značka roku 2024. Jak vidíte, to je ocenění vás všech, makléřů, centrály, Zdeňo, i tvoje, zkrátka celé naší firmy, protože přátelé, je to po 8. v řadě, co se naší společnosti podařilo získat takhle fantastické ocenění. To je úžasný. Já věřím, že příští rok budeme atakovat pokus na třetí hat-trick v řadě. Vítej třetí zlatý hat-trick. Přesně, vítej třetí zlatý hat-trick. To si zakřičíme snad příští rok. No a tuto cenu bylo přebírat za společnost Boris Musil, nejlepší makléř loňského roku z pobočky Karlovy Vary. No kdo jiný by měl přebírat takové ocenění než nejlepší makléř naší společnosti se svým oblastním ředitelem Marcelem Bajgarem. Věřím, že nám dělali čest na tomto gala večeru. Přesně tak. Děkujeme Borisovi, že jako nejlepší makléř převzal cenu pro nejlepší realitku v České republice. Možná by jenom stálo říct k téhle anketě, ono se to poměrně málo ví. Je to anketa, kde hlasovalo více jako 4000 uchazečů. Je to něco, co vlastně skutečně dopředu se neznají jakoby výsledky, protože dlouhou dobu probíhá hlasování a to hlasování těch lidí, kteří hlasují jakoby v téhle anketě, oni hlasují třeba nevím pro 200 kategorií od pracích prášků, plínek a nevím jakoby všech věcí, které normálně ve svém životě jakoby používáte, tak součástí jakoby těchto otázek bylo právě i otázka na realitní kancelář a moc nás těší, že jsme po 8. si říkal, že jsme po 8. získali tohle ocenění. Takže je to jedno z mála ocenění, které je velmi prestižní, které je velmi nezávislé. No a budeme se těšit na ten třetí zlatý hat-trick kvalitku. Přesně. Těšíme se na příští rok. Ještě jednou gratulace a klobouček dolů vám všem, že skvěle pracujete a můžeme si zasloužit takhle skvělé ocenění.